Každý po vás bude vyúčtování stejně vyžadovat, takže když jej předložíte hned na začátku, zvýšíte tím svou důvěryhodnost a pozbíráte kladné body. Vyúčtování. Připravte si poslední roční vyúčtování od dodavatelů energií, měsíční náklady na chod domu či bytu, vystavené nové zálohy na aktuální rod od společenství vlastníků jednotek, včetně podrobného výpisu rozepsaného do poslední kolonky. Kolik platíte za správu, úklid, do fondu oprav, společnou elektřinu a tak dále. Z praxe. Každý po vás bude vyúčtování stejně vyžadovat, takže když jej předložíte hned na začátku, zvýšíte tím svou důvěryhodnost a pozbíráte kladné body. Podklady od společenství vlastníků jednotek. SVJ pořádá pravidelné schůze, kde řeší mnoho věcí. Následující by bylo dobré dát vědět. Kolik je našetřeno ve fondu oprav? Co se zrekonstruovalo, kdy a v jakém rozsahu? Jaký je budoucí plán rekonstrukcí a kolik bude stát? Má SV půjčku? Pokud ano, v jaké výši? A lze ji případně jednorázově splatit? Bude se měnit výše fondu oprav a na jak dlouho? Z praxe. Předseda SVJ většinou zná odpovědi na všechny tyto otázky. Dejte si tu práci a obstarejte si všechny tyto podklady. U kupujících budete mít plusové body a dobrou výchozí pozici. Technická dokumentace. Najděte a zkompletujte všechny dokumenty k nemovitosti. Projektovou dokumentaci, půdorysy a plánky, stavební povolení, kolaudační rozhodnutí, případné změny územního plánu, revizní zprávy na plyn, kotel, elektřinu, záruční listy či faktury. Z praxe. Kdo je připraven, není překvapen.